Vítejte u posledního novinkového souhrnu v tomto týdnu. Nebudete o nic ochuzeni, i páteční zpravodajský servis v podání Vortexu bude nabušený informacemi ze světa videoher a valnou část z nich budou tentokrát tvořit novinky ze světa Nintendo, ale pochopitelně dojde i na další společnosti a na další hry. Když jsme přišli tváří v tvář k tomu velkému problému, že budeme muset do pátečního novinkového souhrnu vměstnat 40 minut Nintendo Direct, tak jsem se mírně opotil a nutno říct, že teda, když jsem sestavoval tu obřímí novinku, která nás v následujících tak 15 minutách čeká, tak jsem opravdu vlastně nevěděl, jak to mám celý pojmout. Ale vezmeme to od základních fakt. Fakta jsou fajn, ty nás vyvádějí ze tmy. Nintendo Direct proběhlo o půlnoci ze 4. na 5. září a my jsme věděli už dopředu, že tenhle ten Direct bude opravdu nabušený. Lidi z Nintendo, ačkoliv neřekli nebo neprozradili žádný tajemství dopředu, tak mluvili o tom, že ve 45 minutách se bude prostě mluvit o plejádě her, o spoustě her. A tenhle ten slib skutečně splnili. Já jsem to vzal podle nějaký takový jako vlastní, dejme tomu, důležitosti těch jednotlivých titulů, ale to asi úplně není podstatný řešit. Začnu novejma hrama, nikoliv portama, remakeama nebo doplňkama do již známých her, ale skutečně novejma hrama, o kterých jsme nevěděli. První z nich je Deadly Premonition 2 s podtitulem A Blessing in Disguise a je to, jak asi víte někteří z vás, další díl, a neříkám záměrně pokračování, ale další díl týhletý survival horror open world záležitosti. Je to pokračování, ale ne časově dál, pouze pokračování téhle ságy, protože se dostáváme na začátek. Je to vlastně prequel bez ohledu na to, že je tam ta dvojka. Vžijeme se opět do role agenta FBI, který má skvělý jméno Francis York Morgan. Opět s ním budeme řešit nějaký problémy a snažit se přežít v tomhle tom docela nehostinném světě, skutečným světě, reálném světě. A je to záležitost, která, bych řekl, potěšila i nás v redakci, ale i spoustu fanoušků a diváků, protože o tom se opravdu nějak extra nemluvilo dopředu, že by mohl přijít další díl a tohle oznámení prostě bylo příjemný. Hra je zasazená konkrétně v roce 2005. Viděli jsme ve videu, který bylo ukázaný v rámci Nintendo Direct, pár gameplay záběrů. Pak později ještě došlo k nějakým, dejme tomu, doplňkům, spíš než konkretizaci nějakých věcí a padlo, že na hře pracuje původní ředitel, designer Hidetaka Suehiro, který napíše i scénář, nebo píše scénář k této záležitosti. Hra nemá zatím ještě datum vydání, vyjde někdy v příštím roce a k dispozici na Switchi, jako taková oslava toho, že došlo k oznámení Deadly Premonition 2, tak vlastně vyšla ta první hra, ten první díl s podtitulem Origins, takže na Switchi si můžete připomenout, nebo si možná poprvé zahrát tuhle hru a těšit se na tu dvojku. Já vím, Jirko, že ty jsi byl velmi z toho rozjařen a potěšen. Mě to udělalo velkou radost, to je pravda, protože to je titul, který má pověst takového velice netradičního kultu, nebo minimalistického kultu v tom smyslu, že má velmi loajální skupinu a dá se říct i docela početnou fanoušku, ale na druhé straně mainstreamovým hráčem je tenhle ten počin, řekl bych, spíše nepolíbený nebo takový jako neznámý a nespoznaný. Doufám, že ten druhý díl by k jeho popularitě větší mohl přispět v případě, že to bude povedená hra. Tentokrát se má jednat o exkluzivitu, to původní záležitost se nakonec stala multiplatformní, ale když jsi zmínil mimochodem tu konverzi toho prvního dílu na Switch, tak už jsem četl nějaký první ohlasy, že je prej velmi žalostná a že to téměř nehratelný z důvodu nejrůznějších chyb a jakých glitchů v audiu a že to teďka momentálně lidi moc nedoporučují, že neudělali si úplně nejlepší vizitku, jinak pokud byste vůbec nevěděli, tak ta hra by nejlíp šla přirovnat k seriálu Městečko Twin Peaks. Přesně tak, taková mysteriózně hororová. Další velkou hrou, o který se ale dopředu teda už v zásadě vědělo a mluvilo se o ní dlouho, tak je Overwatch. A teď, ačkoliv to není nová hra ve smyslu toho, že by se jí Nintendo dočkalo úplně premiérově, tak pořád to beru jako takovou novou hru, protože je to záležitost, která prostě hraná strašně moc, je velmi populární. I ve světle nově přicházejících her, tak Overwatch od Blizzardu pořád žije. My se ho dočkáme, toho vydání, i třeba právě
na základě těch spekulací kolem toho pouzdra, že jo, který probíhaly a tak. A dočkáme se toho už 15. října. Port vlastně přijde s nějakým speciálním bundlem, v rámci kterého budou k dispozici hnedka 14 nějakých skinů pro ty tvoje postavy v té hře a dostaneš 3 měsíce zdarma Switch Online, který k tomu samozřejmě to je dobrý, potřebuješ. To je dobrý. Zatím v tuhle chvíli neexistuje žádná třeba od Digital Foundry nebo něco, taková nějaká analýza toho, jak to běží, jak to funguje. Zatím je to opravdu to čistý oznámení s nějakým videem a budu hodně zvědavý na to, jak svižný to vlastně bude a jak skutečně funkční vlastně ten Overwatch na konzoli. Ale ono to není super náročná a hra, nebo ne, neříkám, že nemá pěknou grafiku, ale ta z té kartunové grafiky se vždycky s nás osekává, než z něčeho hyperrealistického. Já si neodpustím malou poznámku, a sice, že nechápu, co na tom Blizzardu trvalo tak dlouho, celý ty roky, protože já jsem jako byl zastáncem toho, že Overwatch měl být od samého začátku na Nintendo Switch, právě protože, ačkoliv se jedná o zařízení, který se bereš i na cesty, tak ani dneska není na cestách problém připojovat se k internetu, protože mi to přišlo z hardwarového hlediska jako reálný a konec konců posléze i příchod Paladins naznačil, jako, že je tam ta poptávka a že takováhle hra tam může fungovat, takže dobře, že k tomu dochází, myslím si, že jenom škoda, že trochu pozdě. Teďka zpátky k těm skutečně novým hrám a skutečně novým titulům. Jedním z nich je Super Kirby Clash, pokračování Kirbyho, možná ne úplně chytlavá nebo skvělá záležitost, ale výváři z Nintendo si tady na to chystali svůj novej free-to-play jakoby režim, který ale nazývají free-to-start, aby to nebylo taky úplně jako stejný. Protože skutečně Super Kirby Clash je v tuhle chvíli už k dispozici, můžete hrát online i offline. To už pak záleží na vás a vypadá to vlastně jako docela zajímavý model, který by mohl fungovat napříč nějakýma novýma hrama nebo novýma titulama od Nintendo, ale jestli to budou hráči chtít nebo ne, to těžko říct, podobně jako ty jsi tady doplňoval u toho Deadly Premonition Origins, tak u Kirbyho si hnedka první vlna lidí stěžuje, že je to takový nějaký celý zvláštní, že to má nějaký lagy, že to moc nefunguje a asi to není úplně ještě dotažený do maxima. Další novou hrou, opět pocházející tak trochu z nějakých spekulací, je Little Town Hero. Samo o sobě vám to asi nic moc neřekne, o té hře se mluvilo jako o hře, která byla označována jako Town pouze a podstatný je teda říct, že je to hra od lidí z Game Freaku, to znamená od tvůrců těch Pokémonů nových. A tahle hra vyjde 16. října, je to opět RPGčko, opět s malým klukem, který se jmenuje Ash, ale X. A vlastně bráníš tedy nějaký svoje městečko před útokem monster. Působí to hodně japonsky a hodně podobně jako hry, který Game Freak dělá. A když jsme u těch Pokémonů, tak jenom samozřejmě dodávám, že Pokémon Sword and Shield pořád 15. listopadu to datum nastavený má. Další novou hrou, ale o té si budeme mluvit až trochu později v novinkovém souhrnu, je Rogue Company od Hi-Rez Studios. Nová vlastně hra od tvůrců, tebou zmínili třeba Paladins. Ačkoliv teda na nich nedělá přímo ten core team Hi-Rezu, ale jejich jiný přidružený studio. O tom si budeme povídat, ale to taky vyjde na Switchi v příštím roce, nebo spíš coming soon, ale počítá se v příštím roce. A vypadá to na první pohled jako takový Battle Royale, ale vlastně to nemá být Battle Royale. Takže uvidíme. Tomu řekneš. No a teď už teda jako ty tituly, které vám budou hodně asi co říkat a který můžeme vzít trochu telegraficky, přesto každý to jedno oznámení je hodně zajímavý. Return of the Obra Dinn, tato hra se podívá na Switch, vyjde na podzim, zatím nemá konkrétní datum, vyjde vlastně poprvé na konzoli a nemusíme úplně asi představovat tuhle tu perfektní záležitost od Lukase Poupa, tvůrce Papers, Please, hru, na kterou se Jirka v té recenzi v zásadě rozplýval, bych řekl. No jasně, nazvali jsme to nejlepší hrou, kterou jste loni nehráli. Přesně tak, je to velice krásně stylizovaný adventurní příběh, spousta hádanek, pohybujete se prostě na lodi, má to krásnou hudbu, můžete se přepínat i vlastně tu stylizaci do nějaké podoby těch zařízení, na kterých to mohlo někdy dávno v historii běžet. Opravdu super záležitost, vyjde na podzim. Další věc, která se objeví na Switchi a máme opět potvrzení, je tedy Assassin's Creed, o kterém jsme tady minulý novinkový souhrnu už mluvili takřka najisto, ale pořád ještě to oficiální potvrzení nebylo. Jsou to tedy oba? Je to přesně tak, je to díl Black Flag a díl Rogue. V kolekci, která se jmenuje Rebel Collection, tak vyjdou 6. prosince. A zajímavý je, že ten Black Flag vyjde i s vlastně příběhovými DLCčkama, které samozřejmě byly k dispozici. Jedno z nich je to Freedom Cry, kde hrají za toho Adeveleho, nikoli tedy za hlavního protagonistu Black Flagu. A zároveň tam taky bude DLCčko, kde si užijete nějakou misi s Evelyn, tedy vlastně hlavní hrdinkou toho Liberation, dílu, který společně s Assassin's Creed trojkou.
trojkou je už k dispozici na Switchi, takže se to takhle hezky spojí. Díky za pomoc. Dalším remasterem, velice zajímavým remasterem bych řekl, je Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast. Taky bez nějakých předchozích náznaků v tomhle případě jsme se dočkali toho oznámení. Ta hra má být 24. října. A v rámci toho Nintendo Directu se mluvilo čistě a pouze o Jedi Outcast. Nemluvilo se o Jedi Academy, ale krátce na to na oficiálním webu Star Wars, StarWars.com, vlastně byla tato informace ještě konkretizovaná a prohloubená a vlastně došlo k potvrzení, že k dispozici bude tedy i Jedi Academy, nikoli v toho 24. září, ale někdy v roce 2020 na začátku. A co je taky důležitý, a tam teda asi vznik i trochu takový jako nesoulad a informační šum, tak Jedi Outcast nebude mít k dispozici online multiplayer. Aha. Ale Jedi Academy ano. Mm-hmm. Jo, takže Jedi Outcast bude čistě singleplayerová hra, ale tak přesto... Tak ten samozřejmě byl novější, vycházel z multiplayerů v Jedi Knightovi 2, takže dávalo smysl, že se rozhodli třeba aktivovat nebo zprovoznit jenom jednu z těch online her. Přesně, v obou případech a vlastně v rámci celé té série Jedi Knight tak opravdu sedí, že je to, já bych skoro řekl někdy až jako nedoceněná Star Wars hra, ačkoliv samozřejmě na ní spoustu lidí vzpomíná a ten příběh se zmiňuje jako takový velmi dospělej. Kyle Katarn, hrdina Jedi Outcast, tak byl takový jako rozervaný, rozhodně to nebyl žádný prostě správňáček, který by jako chtěl jít nakopat zadek Impériu, ale člověk, který prostě někde na pomezí temný a ty světlý síly stál a tak dále. Jako fakt dobrý příběh, myslím si, že spoustě lidem, těch starších hráčů to udělalo obrovskou radost a vlastně vy mladší máte možnost se podívat, co třeba stálo před obrazy, já nevím, hrám jako Force Unleashed, anebo ostatně i teď aktuálním Fallen Order. Pak z dalších her tady máme Divinity 2 Original Sin, to bude k dispozici na Switchi, máš možnost si tam dát cross-save ze Steamu, takže hrát tohle z toho perfektní RPGčko i třeba s nějakým tvým rozjetým progresem z PC verze, ačkoliv na konzolích jiných už to samozřejmě k dispozici bylo. Vyjde Doom 64, tedy předělávka Dooma z Nintendo 64, to vyjde 22. listopadu. Pak lidi z Nintendo potvrdili obrovskou kolekci SNES titulů, tedy vlastně pokračují v tom odkazu. Před rokem to byly NESové hry, teďka to budou SNESové hry, těch bude 20, už jsou k dispozici ostatně, máš je zdarma k předplatnímu ano. Switch Online, jsou to hry jako Star Fox, Legend of Zelda, Link to the Past, Super Metroid, Super Mario World 2, spoustu legendárních záležitostí, Super Mario Kart můžeš hrát dokonce v gaučové kooperaci, takže opravdu si můžeš připomenout starý zašlý časy, zároveň taky podobně jako loni, kdy Nintendo vydalo ten bezdrátový NES ovladač, tak teďka je k dispozici SNESový ovladač. Zatím detaily jsou jenom pro Ameriku, ale do Evropy by se měl taky určitě dostat. No a pak z nějakých dalších ještě detailů ke hrám, které už jsou vydaný, tak Luigi's Mansion, ten aktuální, ta připravovaná hra, tak se dočkala odhalení Scream Park multiplayeru pro až 8 hráčů. Vypadá to podle videa docela zábavně, navíc ti stačí Joy-Con pro jednoho hráče, nemusíš mít kompletní, samozřejmě kompletní tu konzoli dispozici, čili je šance, že se to opravdu zahrajou lidi, kteří několik switchů mají, ale nemusí mít prostě jich 8, takže to je docela fajn. A pak ještě k Super Smash Bros. Ultimate, spoustu updateů, spoustu nových postav, třeba Terry Bogard z Fatal Fury se tam objeví. A úplně poslední věc, kterou tady máme, Tetris 99 2.0, vylepšená, zdarma šířená nějaká verze pro tuhle tu docela zajímavou hru, která se stala takovým zjevením skrz ten svůj Battle Royale samozřejmě, tak tady jsou tam nějaký nový daily mise, nějaký nový výzvy a vyšlo to vlastně už včera s tím oznámením. No prostě kotel a balík, pokud to chcete ještě si to nějak utřídit, tak mrkněte na web, napsali jsme tam jednak teda takový souhrnný článek a jednak ještě pár nějakých detailů, třeba k těm Jedi Knight a myslím si, že je to docela hezká podzimní záležitost od Nintendo. Byla to vážně brutální informační smršť, já nechám Zdeňka na malinkou chvíli odpočinout od povídání, ale vás nenechám vydechnout a v novinkách od Nintendo budeme pokračovat, protože navzdory této neuvěřitelné náloži, která trvala 40 minut a byla, i když se jednalo jenom o nějaký jako dílčí stream, plná překvapení, oznámení a novinek, které by klidně vydali na nějakou velkou konferenci, o necelých 24 hodin později se na kanálu Nintendo na YouTube objevilo další video. A zneslo sebou další oznámení, který nikdo nečekal. Jedná se o další překvapení, protože Nintendo připravuje nějaký novej, kruhovej, specifický ovladač, který vypadá, že bude mít nějaký fitness využití, bude možná kombinovat i nějaký party zařízení. A podrobnosti o něm se máme dovědět 12. září. Přesto něco málo z toho, co asi můžeme čekat, se usuzovat už teďka. Venku je video, který má přibližně minutu a půl,
a je na něm vidět, jak lidi nejčastěji v nějakých skupinkách tenhle ten ovladač používají. Ten ovladač tvoří nějaký velký prstenec, do kterého se zasadí joycony, z čehož my víme, že zase bude tato periferie moci tedy využít těch specifických předností ovladačů k Nintendo Switch a zároveň tím cítíme nějaký možný handicap z pohledu majitele Switch Lite, který samozřejmě neumožňuje ty joycony odejmout, takže se nabízí nutně otázka, jaký bude to řešení v případě toho člověka, který nebude mít klasickou verzi Switche. No a další částí tohoto zařízení zřejmě bude nějaký pásek, který si umístíš na nohu a zase bude vybavený tím joyconem. Co ti lidé na tom videu dělají, to my nemůžeme tak úplně dovodit. Oni je vidět, že si nejrůzně s tím kruhem pohrávají, v některých těch scénách s ním evidentně cvičí, v jiných to vypadá skoro jako kdyby něco řídili nebo ho nějak tiskli, protože ten kruh není z plastu, ale vypadá to, že částečně z nějaký pevný gumy, takže jde nejrůzně stisknout, možná s ním nějak posilovat, ale my nemáme možnost spatřit to, co se odehrává na té obrazovce, takže nevíme, jestli jenom cvičí, nebo hrajou nějakou hru, případně jestli sledujou právě nějakou fitness aplikaci s nějakýma gamifikačníma prvkama a některé ty záběry právě množstvím těch lidí v té scéně, je to nějaká rodina nebo nějaký přátelé v obejváku často a podobně, to by mohlo nasvědčovat i takový atmosféře, jako mají třeba party hry od Nintendo, jo? Jako právě třeba série Mario Party, takže je třeba možný, že to nutně nemusí být ani klasické cvičení v pravém slova smyslu. Nutný je na tomhle místě zdůraznit, že Nintendo má s takovýmhle druhem příslušenství už své zkušenosti z minulosti, protože v roce 2007 v prosinci v Japonsku a pak začátkem dalšího roku ve zbytku světa vydali Wii Fit, který samozřejmě tvořil jednak ten software, ale především ta balanční podložka a i ta byla primárně určená na cvičení, konec konců ten trenér z Wii Fitu, respektive trenérka se dodnes, co by hostující postava objevuje v titulech, jako je ten Super Smash Bros. Tebou zmiňovaný. A kromě toho, že se na té balanční podložce dalo cvičit, různě dřepovat, posilovat, kliky dělat a že ona se starala i třeba o to, jestli jako správně stojíš v rovnováze, tak jí šlo využít právě i pro nejrůznější jednoduchý hříčky, ale často velice zábavný, i když s elementární grafikou, jako byly skoky na lyžích, lyžování, nějaký běhání. A ten sjezd, tak nějaký ty divoký řeky, jako to balancování. Bylo toho tam víc a vlastně to bylo funkční poměrně a zajímavý. No a o dva roky později pak Nintendo představilo na E3 v roce 2009 takzvaný Vitality Sensor, zařízení, který se ani po 10 letech nedostalo na trh, respektive my už několik let víme, že bylo zrušený. Měl to být senzor, který si umístil na prst, nebo takový skutečně nějaký plastový náprstek, který měl měřit a sledovat puls hráče a využít to využití plnýho. My jsme se vlastně nejen nedočkali, ale nedočkali jsme se úplně ze vrubního popisu, ale Nintendo naznačovalo, že by se to mohlo hodit i právě na sledování nějakých jako zdravotních údajů, ale třeba i ve hrách, že by díky tomu senzoru ta hra mohla sledovat třeba nějaký tvý pocity a dejme tomu v té hře reagovat. Ačkoliv ten Vitality Sensor se na trh nedostal, tak skoro okolností letos v červnu aktuální prezident Nintendo, kterým je Shuntaro Furukawa, prohlásil, že Nintendo nadále má zájem pokračovat v té iniciativě, kterou začali oficiálně asi před 5 lety, to znamená vyvíjet produkty, které se budou zaměřovat na kvalitu života, jo? Produkty, které podporují zdravý životní styl. V tu chvíli, v tom červnu, prohlašoval, že ačkoliv se tomu neustále intenzivně věnují a mají některé věci ve vývoji, nepodařilo se jim zatím přijít s něčím, co by bylo dostatečně kvalitní na to, aby to mohli v plný parádě ukázat světu a říct, tohle je náš další Nintendo produkt. Jak to ale vypadá? Tenhle ten tajemplný kruh, jehož jméno my ani neznáme, ten zvláštní ovladač by mohl být právě prvním skutečným výsledkem tohohle toho snažení a já jsem moc zvědavý, co se z toho 12. září při tom plnohodnotném představení vyklube, kdy se to samozřejmě dostane na trh, jestli půjde o něco specifického nebo něco, co by mohlo zase oslovit masy. A taky mě zajímá, kdy na tom někdo dohraje Zeldu nebo něco podobného, protože si myslím, že jestli to bude aspoň trochu s tím něco ovládat, tak se to střesně stane předmětem nejrůznějších takových kuriozních pokusů a rekordů. Skoro bych se nedivil, by se třeba jmenovalo Switchou. Víš, jako, že takhle. Že by jako si pohráli s tím. Hele, možná. Uvidíme. Pojďme zase zpátky ke hrám, konkrétně k oznámení, konečně oficiálním oznámení nových Plants vs. Zombies a nikoliv ty na mobily, jak jste tady zmiňoval tu trojku, ale Plants vs. Zombies Battle for Neighborville, tak se jmenuje duchovní pokračování Garden Warfare.
Tahle ta, řekl bych možná trochu nečekaná akční série se zrodila v roce 2014 na Xboxu 360 i One, PlayStation 3 i PlayStation 4 a na PC. O dva roky později se dočkala ještě pokračování Garden Warfare 2. A vlastně to nebyla úplně špatná hra. Ten svět je oblíbený, bych řekl, prostě souboj kytiček a zombíků. Mělo to pěknou barevnou paletu, hezkou výtvarnou, jako celkově tu stránku. Hezky se to hrálo, spoustu módů, poměrně tradičních, ale vlastně okořeněných těma specialitama, které jsou prostě poplatný tomu, jak funguje prostě souboj Plants vs. Zombies. A celkově si myslím, že to jako nebyl vůbec špatný produkt. O tom, že by měl přijít nějaký další, my už víme ze spousty náznaků, ať už to byly ty pozvánky do nějakého velmi uzavřeného beta testu, kterou jsme dostali i my a o kterém jsme nemohli vůbec mluvit, nesměli jsme to nikde ukázat, nesměli jsme to se nikde jako o tom vyjádřit. Zároveň pak taky asi 3 týdny dozadu se objevilo to video, trailer uniklej, kde už byl i ten název Battle for Neighborville vidět, kde byly vidět prostě ty záběry z té hry, takže lidi považovali za naprosto jasný, že PopCap pokračuje v té svojí éře a nějakou hru vydá. Ta hra se dočká svého vydání 18. října, vyjde na PC, PS4 a Xboxu One, takže to pokračuje. Tahle hra ale už je k dispozici vlastně v tuhle chvíli, pokud máte zájem. Pokud máte zájem utratit 27 euro a koupit si vlastně nějaký jako Founders Pack nebo Founders Edici, být těmi zakladateli úspěchu budoucího, alespoň takto PopCap a i jejich chtějí, koupíte si edici, dostanete přístup do hry, kterou nikdo neoznačuje jako beta verzi, vývojáři o tom takhle nemluví, jenom říkají, že je to jako zpracováním už hotová, odladěná věc, ale ještě chybí obsah, který bude postupně do toho 18. října přicházet. Navíc je dobrý, že ačkoliv tohle si můžete samozřejmě pořídit a hrát na jakýkoliv z těch tří platform, tak na PCčku máte možnost si to zahrát zdarma, lomeno v rámci členství Origin Access Premier, toho nejvyššího týru. No a co dostanete? Dostanete hru, která se podle oficiálního videa tváří jako zase poměrně zběsilá a zábavná. Přichází s celou řadou nových postav na obou těch stranách. Za ty bojující kytky je to prostě třeba nějaká houbička, taková jako ninja houba. Za ty zombíky je to pak nějaký prostě disco zombík nebo zombík, který prostě střílí nějaký šípy ze svého obřího luku. A celkově to vypadá, jako kdyby se chtěli lidi v PopCapu v tom svým third person zobrazení docela přiblížit Overwatchi. Já jsem z toho měl takový pocit. Samozřejmě rys té hry nebude úplně stejný, protože tady o tu klásu tolik nejde a pořád ty souboje pak v tom největším možným počtu v Battle for Neighborville budou probíhat mezi až 24 hráčema najednou, což není věc, která by se v Overwatchi děla, ale právě ty archetypy těch hrdinů, jakože nějaký bruslář, nějaký lučišník, nějaký prostě ninja a tak dál, že to opravdu připomíná vlastně to, jak Overwatch minimálně třeba z videí vypadá. No a co se týče těch dalších změn, tak je tady to slovíčko Neighborville, tedy nějaký to sousedství, a to vlastně do velké míry určuje to, že vy se budete pohybovat po nové lokaci, už to teda nebude zahrát, jako to byl předtím Garden Warfare, a budete mít k dispozici opravdu město, jednotlivý distrikty, které se od sebe budou lišit tím, jak budou zpracovaný. Jedno je Luna Park, jedno je nějaký skladiště a tak dál. A mezi tím všim budou nějaký sociální huby. Takže tady vývojáři prostě chtějí, aby se ty hráči potkávali, blbli spolu, protože tyhle ty huby budou vyplněný nějakýma miniherama. Myslím, že se tam v tom videu mihne nějaká společná kooperativní hra na piano, takový velký piano, po jehož klapkách skáče, nebo je tam nějaká střelnice a tak dál. A zároveň taky chtějí, aby ty hráči jako utužili ten vztah a tvořili ty týmy, protože jedním nebo minimálně jedním z těch módů, který budou k dispozici, bude i ta týmová hra, kdy nebudeš hrát v týmu jakoby sám za sebe, ale společně se třema hráčema osedláte nějaký vznášedlo, nějakou loď, jo, nebo něco stylizovaného do těch jednotlivých distriktů. Budete na tom stát všichni tři, jako jeden muž, jako jedna kytka, a budete bojovat proti zombíkům. Pokud prostě vám někdo rozbije ten váš tank, tak všichni zemřete jako tým, to v tom videu je ostatně taky zmíněný. Ale přijde mi to vlastně jako docela příjemná věc. Na konzolích, nikoliv na PCčku, bude dispozici i split screen, takže tak skoro bych cítil, že se tenhle ten trend trochu vrací malinko v těch akčních hrách, takže to je taky docela příjemný, a to je v zásadě asi všechno. Sami jste viděli ty záběry, pokud jste hráli Garden Warfare, umíte si představit, že je to prostě šílená střílečka mezi zombíkama a kytkama. Já se na to vlastně docela těším a budu rád, až se na to budeme moct podívat třeba v nějakém streamu. Tak uvidíme. Další novinkou, který se budeme věnovat v tomto souhrnu, je pokračování filmu Tomb Raider, protože jsme se díky magazínu Deadline dověděli, že už v roce 2021, konkrétně 19. března, by měl vstoupit do kin další film, kde si
archeoložku Laru Croft zahraje ta stejná herečka, která se této úlohy schostila naposledy, to znamená Alicia Vikanderová. Těch podrobností zatím k filmu bohužel moc k dispozici není, přesto několik málo těch základní už známe, takže máme o čem si povídat. Pokud jde o natáčení, tu samotnou produkci, tak ta by měla začít až v příštím roce, přesnější termín neznáme, ale s ohledem na to, jak je ta premiéra naplánovaná, si umím představit, že se nějaký konkrétní práce rozjedou hned po začátku nového roku, aby to všechno stihli, protože takovýhle film, jakkoliv se nejedná o žádný sci-fi, je hodně závislý na nějaký postprodukci, tricích a tak dále, a tyhle ty věci si dneska pochopitelně žádají čas. Co bohužel nevíme, je, o čem to pokračování bude, protože ono by mohlo čistě teoreticky tedy navázat klasicky na konec toho prvního filmu, nebo by mohlo poskočit v čase třeba někam dál, ale vzhledem k tomu, že ten první film, nebo ten předchozí film, aby byl přesnější, byl samozřejmě inspirovaný a vycházel z toho rebootu té herní série z roku 2013, tak jednou z teorií je, že by i ta filmová série, nově vznikající a rozrůstající se, mohla taky reflektovat tu trilogii od studií Crystal Dynamics a kdo to dělá, i Dost Montreal dělali ten poslední díl. Mně by se to vlastně docela líbilo, protože v tom filmu, ačkoliv ho nepovažuji za nějak skvostnej, ten předchozí nebo ten první, tak se mi líbilo, že prostě filmaři opravdu do detailu zpracovali některé scény jedna ku jedný s těma scénama, které jsme viděli třeba v cutscénách v té hře, speciálně na té lodi, třeba jako nás tam prohlíží nějak v tom zrcadle nebo něco, tak to jsou opravdu jako do detailu propracované scény a vlastně pokud pokračovali, tak by možná i tak trochu dodali kredit tomu příběhu hernímu, a že by možná jako řekli, hele, ty hry ale můžou sloužit vlastně jako námět filmu, a to by vlastně bylo docela pěkný uznání. Je faktem, že se zdají být i ty hry dostatečně jako silný pro to, aby minimálně z nich nějaký scénarista mohl vycházet a přirozeně nad rámec z té předlohy ten příběh trochu rozšířil, zahutnil a vylepšil takové ty části, vlastně, které třeba se hodily pro hru, ale nejsou nutně vhodné pro nějaký celovečerní filmový zpracování. Já v té souvislosti, když tady o tom předchozím dílu mluvíme, připomenu, že ta jednička této nově vznikající série utržela v kinech po celém světě $275 milionů, což je hezký výsledek. Je to téměř tolik, co ten úplně první film ze série Tomb Raider, ve kterém hrála Angelina Jolie. Mimochodem, ta dvojka ta už byla podstatně méně úspěšná, ale ty konkrétní čísla nejsou dneska úplně důležitý. Podstatný je, že to je patřičný obnos k tomu, aby samozřejmě studio mělo zájem o nějaký pokračování. Navzdory tomu, že na druhé straně film tohoto ražení je i poměrně drahý vyrobit a spousta peněz teče i do toho marketingu, ale ve světle toho, co o čem jsme se bavili třeba v souvislosti s Warcraftem, tudíž, že víme, že to, že film vydělá ještě, nebo přinese nějaký příjmy a že je třeba úspěšný, zdánlivě ještě nemusí automaticky značit to pokračování, tak tady si myslím, že pro většinu fanoušků to bude pozitivní zpráva, že tahle ta suma stačila. Ale je potřeba se připravit i nějaký novinky, protože dojde ke střídání na křesle režiséra. Zatímco ten předchozí film natočil norský režisér Roar Udhaug a spousta lidí tvrdila, že ta jeho atmosféra, to kouzlo, ta syrovost, právě ten odlišný přístup, který trochu reflektoval odlišný přístup té nové trilogie od Crystal Dynamics, tak jako se vlastně ta série proměnila, že to bylo daný právě člověkem, který vlastně celý ten film řídil, tak to je otázkou, jestli se podaří v té dvojce zachovat, protože režisér druhého filmu bude někdo jiný. Je to anglický filmař, který se jmenuje Ben Wheatley. A já jsem koukal na jeho profil na ČSFD, protože se musím přiznat, že mi jeho jméno nic neřeklo. A i když jsem se podíval do seznamu těch filmů, tak jsem v něm na neštěstí neobjevil žádný, který bych viděl, ale stačil jsem si povšimnout, že film Seznam smrti neboli Kill List je jeden z těch, kteří fanoušci zmiňují nejčastěji jako nějakou dobrou jeho vizitku. Nedokážu to posoudit, žádný z těch jeho filmů, pokud se nemýlím, na ČSFD není v červených číslech, což ale nemusí nutně znamenat, že je špatný. No a zajímavý je, že střídání nás čeká i na křesle scénáristy, protože o scénář se postará Amy Jump a ta už v minulosti s tím Benem Wheatlem spolupracovala. A právě hned na několika různých filmech, takže pravděpodobně je tady pokus chemie mezi nima. Přesně o to jako prostřídat ty filmaře, protože tady existuje nějaká přesně symbioza, nějaký tvůrčí duo, který chce působit spolu. Jsem na to moc zvědavej, nemají příliš času. Vážně bych se nechal rád jako přesvědčit o tom, že i to pokračování třeba si zachová to kouzlo, který přitáhlo diváky k tomu předchozímu filmu.
Teď už pojďme k Tokyo Game Show, ta začne 12. září, poběží do 15. září a hráči se logicky ptají, jak to vypadá se Sony, protože Sony letošní rok, možná až na ten Gamescom, kde tak nějak jako měli ten svůj stánek a mluvili o těch svých hrách, tak příliš nevystupovala, žádný velký tiskový konference nebyly, oni samozřejmě na to připravovali ty fanoušky už někdy od loňský E3 a mluvili o tom, že prostě něco takového teď přijde, nějaký zbrzdění, tak lidi se ptají, tak když je to ta domácí show, Tokyo Game Show, když prostě budou moc tam teda bejt, tak bude něco, uvidíme konečně nějaký hry a bohužel musím teda říct, i možná navzdory nějakým titulkům, který o té Tokyo Game Show píšou v souvislosti ze Sony, že ani tentokrát Sony nechystá nic extra speciálního. Jednak nebude žádná tisková konference, Sony nebude mít tu prostě klasickou akci, kdyby na pódiu někdo mluvil a zvali se tam vývojáři. V minulosti přitom ty media briefingy měli. Třeba to nebyla velká tiskovka, alespoň ty media briefing, mám pocit, že loni jsme ho pokrývali, že to bylo v nějakém takovém tom sálu stylizovaný do letu té vesmírné lodě. Že? Přesně tak. Tady bohužel tedy nic nebude. Budou mít každopádně stánek na Tokyo Game Show, na tom výstavišti a v rámci toho stánku budou probíhat nějaký jako akce přímo na tom stánku. Čili tam se dá mluvit o tom, že by tam třeba mohli mít nějaký křesílka, nějaký televizní studio, zvát tam prostě nějaký vývojář, nějaký pokec, protože se mluví o tom, že by se tam měli na té stage probíhat hry jako Call of Duty, to aktuální samozřejmě Death Stranding, Final Fantasy 7, ale taky třeba Gran Turismo Sport, o kterým moc na těch západních konferencích už neslýcháme, Nioh 2 nebo novej Project Resistance, tedy pokračování Resident Evil, i tam by se prostě o něm mělo mluvit. To Nioh 2 je zrovna titul, který, na který se budou fanoušci určitě těšit. Určitě, určitě jo. Taky Yakuza Like a Dragon by tam měla být na přetřes. Čili něco takového tam bude. No a nad rámec těchto z těch nějakých připravených vystoupení, o jejich podobě teda zatím mnoho nevíme, tak samozřejmě Sony vydala i svůj klasický jako line-up her, který by se tam měli nějakým způsobem objevit. A u většiny z nich v tom obrovském seznamu asi 60 kousků, samozřejmě nikoli v pouze her přímo od Sony, ale od jiných vydavatelů, tak tam svítí v závorce napsáno trailer. No a jsou tam věci, vezmu to tady namátkou, jako třeba Cyberpunk, nějaký trailer, Shenmue 3, Watch Dogs Legion, Death Stranding a taky Ghost of Tsushima. Takže lidi rádi by věřili tomu, že to budou nový upoutávky. Tak, jenomže asi bude platit pro všechny tyhle zmíněné hry a těch zbývajících 58 nebo kolik jsem tady ještě neřekl, že to budou trailery převážně starý, převážně už dříve viděný. Jenom prostě budou mít nějaké své místo, tak aby se tam prostě na ně mohli ty diváci podívat, protože, a to je teda nutný dodat, jsou v tom seznamu i hry, které vyšly. Třeba Control. Nějaký trailer z Control, nebo trailer z Man of Medan, ačkoliv my už víme, že Little Hope má být, tak se mluví pouze o Man of Medan. No a tohle přesvědčení, že to budou starý trailery a že ani v rámci Ghost of Tsushima neuvidíme nic nového, přináší právě komunitní manažer ze Sucker Punch, Andrew Goldfarb, který řekl na Twitteru, když se ho někdo zeptal, co tam teda vezete z Ghost of Tsushima, řekl, hele, já vlastně nemám ponětí. My vlastně nevíme, my nejsme součástí téhle akce, my jsme nic pro Tokyo Game Show nechystali, je tedy pravděpodobný, že to, co tam uvidíte, je něco, co už jsme my dřív vydali. Jasně, může to být jinak sestříhaný, víme, že ty japonský trailery jsou často taky jako stylizovaný, nebo doprovází je často nějaký třeba i hlas nějakého vypravěče, někdy trochu šílený, takže to může být s využitím dřívějších záběrů trošku recyklovaný. Přesně tak, on sám konkrétně řekl, že tam pravděpodobně budou ukazovat starý trailery, takže to je jeho pohled Sucker Punch a bohužel já ztrácím hlas a taky vy ztrácíte naděje, že uvidíte něco nového. O Assassinovi už jsme se dneska bavili v souvislosti s tím příchodem Black Flagu a Rogue na Switch a o Assassinovi bude mluvit ještě jednou v souvislosti s novým obsahem, který zamíří do Assassin's Creed Odyssey, do toho posledního velkého dílu, zamíří do Odyssey na všech platformách, to znamená na PlayStation 4, Xbox One i PCčko a jedná se o ten takzvaný Discovery Tour mod, to znamená ten edukativní režim, v němž se máš možnost dozvědět něco víc o historii, který si odbyl svoji velkou, já bych se nebál dokonce říct slovo velkolepou a úspěšnou premiéru už v Origins, kde jsme na ní poměrně dlouho čekali, podobně jako teďka v případě Odyssey, k tomu vydání ve srovnání s debutem té samotné hry dochází s relativně jako značným zpožděním, ale v obou těch případech nás na to vývojáři předem upozorňovali, že do toho prostě chtějí dát maximum a že chtějí využít všech těch znalostí a toho know-how a toho historického těch historických vědomostí, který na během dlouholetého vývoje načerpali díky spolupráci samozřejmě s nejrůznějšíma odborníkama. Já musím ještě v této
souvislosti připomenout, že tohleto všechno začalo před dlouhýma letama v rámci ságy Assassin's Creed strašně nenápadně díky té velice jako atraktivní, ale z dnešního pohledu jednoduchoučký funkci ve chvíli, kdy si s postavou míjel v tom virtuálním světě a jedno, jaký z těch světů to zrovna byl nějakou zajímavou pamětihodnost, tak bylo možný, hra tě na to upozornila, zmáčknout speciální tlačítko a dostal se do textový tehdy ještě databáze, viděl si nějakou fotečku, případně nějaký render té památky a něco málo si o tom mohl přečíst. To dlouho vývářům stačilo, dlouho to stačilo i samotným hráčům. Tato funkce už v Origins chyběla, ale právě jí posléze nahradil ten Discovery Tour mode, který je mnohem ambicioznější. No a teď se historie opakuje v případě Assassin's Creed Odyssey a musím říct, že se mi líbí, že režim, který už v té minulé inkarnaci byl velice zdařilej, se pokusili výváři z Ubisoftu ještě o něco upgradeovat a že to úsilí, který do toho vkládá, je navzdory takový té časté kritice Ubisoftu a že jenom recyklujou, jako je to podle mě něco mimořádného, protože zatímhle tím jediným modem muselo stát úsilí srovnatelný, ačkoliv je to samozřejmě velmi početný tým, s úsilím, který pro někoho může znamenat vyvinout samostatný titul. A konec konců, pokud náhodou by někoho ten mod zaujal a přesto by neměl vůbec nejmenší chuť hrát Assassina, o Assassiny se nikdy nezajímal, nechtěl by se ani jako pod dojmem hraní tohoto modu k Assassin's Creed Odyssey vracet, tak má možnost si koupit jenom titul, který se jmenuje Discovery Tour Ancient Greek, což je vlastně izolovaný tenhle ten Discovery Tour a ten se bude prodávat stejně jako v případě těch Origins za $20, ale výhradně na PC, na konzolích nebude k dispozici a i na tom PC, ačkoliv se čeká na nějaký upřesňující detaily, by měl být pravděpodobně k dispozici pouze na Uplay, na Ubisoftím Store. Nemluví se ani o Epiku, natož pak o Steamu. No a co teda ten Discovery Tour bude obsahovat, ten aktuální a proč jsem z něho i tak nadšený? Tak jednak tam bude spousta těch tour, těch jako prohlídek, tak jak byly v Origins, kdy máš možnost se obeznámit s historií konkrétního místa, ale i třeba s politickým zřízením, s nějakou bitvou. Prostě neomezuje se to jenom na budovy či osoby, ale na všechny možné aspekty té historie a toho, co bylo samozřejmě v antickém Řecku zajímavé, aby bylo možné využít tu mapu rozsáhlou a obeznámit tě prostě s něčím víc nad rámec toho, že se v těch místech pohybuješ. Kromě toho, tam mají být stovky i takových edukativních bodů zájmu, to znamená nějakých jednodušších informací, kdy to nebude interaktivní komplexní průvodce, ale ty si minimálně budeš moct právě po vzoru těch starších asasinů zobrazit nějakou informaci, co je tohle za sochu, co je tohle to za dům a tak dál. Podobně jako v tom předchozím Discovery Tour módu, budeš na sebe moct vzít nejrůznější podobu, takže nemusíš hrát nutně za hrdinu té hlavní hry, ať už Alexiose nebo Kassandru, ale můžeš vystupovat v podobě prostě nějakého jiného avatara, třeba i nějaké historické osobnosti. A samozřejmě pořád platí, že v tomto módu nebudeš plnit žádný klasický questy a nebudeš moc ani vstoupit do kombatu, do souboje, naopak nikdo nebude moc napadnout tebe. Ten režim bude zcela míromilovný, tak aby si mohl skutečně tu historii užít. Co je ale nový, že budeš moc, na rozdíl od Origins, tady využít dopravní prostředek a budeš moc se přesouvat na koni, ať už prostě svobodně nebo mezi těma jednotlivými tůrama, což se i vzhledem k rozsahu té mapy samozřejmě hodí. Navíc na to budou ale navázané nejrůznější odměny, že tam nebudeš mít prostě jednoho koně, podobně jako v té samotné hře, ale budeš si moc postupně odemykat další koně, tím, jak budeš absolvovat ty tůry, takže tam bude zase vlastně ve hře, která má edukativní rozměr, tak na ní budou nalepeny nějaký další gamifikační prvky, tak aby tě ta škola hrou skutečně bavila. No a budou tam i kromě klasických koní nejrůznější jako bizarní variace na nějaký hřebce, protože budeš moc osedlat třeba hořícího koně nebo dokonce okřídleného jednorožce, ale ten se tedy bude držet při zemi, nepředpokládám, že by se vznesl k obloze. No a ještě je tam jedna zajímavá novinka v souvislosti s tím, jak budou fungovat ty samotné túry, protože zatímco dřív si pochodoval, když pominu to, že ta krajina nebyla pustá, pohybovali se v ní další NPCčka, ale ty s tebou přímo neinteragovali, a když si absolvoval tu tour, tak si putoval sám a doprovázel tě hlas vlastně nehmotného vypravěče. Ty si jenom slyšel ten hlas, viděl asi titulky, ale nikdo s tebou nešel. No a výváři se rozhodli tenhle ten zážitek ještě zesílit s tím, že v případě Odyssey tě budou nejrůznější postavy doprovázet. Takže skutečný historický postavy, ale i fiktivní hrdinové a osoby, které jsme měli možnost právě potkat v rámci kampaně v Odyssey, tak se teďka stanou tím tvým prostředkem, tím vypravěčem a tím učitelem, který tě bude obeznamovat třeba s tím, jak to chodilo při výchově dětí a mladých chlapců ve starověký Spartě, což mi přijde zajímavý. No a na konci týhletý, vždycky tý každý edukativní tour bude ještě jeden bombonek, protože ty budeš moct volitelně zkusit splnit vědomostní kvíz,
kdy tě hra, respektive ta osoba, která tě provázela, vyzkouší z těch informací, které ti předtím předala, ale má to být, nemá to být výzva v pravém slova smyslu, má to být skutečně zábava, něco navíc, něco, čímž prostřednictvím si možná otevřeš nějaký další bonusy. Tato záležitost dorazí už 10. září na ty zmíněné platformy. Samozřejmě, pokud máte Odyssey, tak ji dostanete zdarma a máte ji k dispozici i na PS4, i na Xbox One, jenom ta samostatná verze, ta Discovery Tour Ancient Greek, tak ta je za těch $20 nebo bude k dispozici pouze na PCčku. Ta informace myslím nepadla, ale taky důležitá, bude to mít češtinu? To v tuhle chvíli nedokážu říct. Tak tu informaci prostě momentálně nemám, ale úplně bych to nebral jako samozřejmou věc. Protože je to už skutečně jako velice, já bych se skoro to nebál označit nějakým samostatným vedlejším produktem nalepeným na Assassin. Takže jako když jsme si zvykli, že třeba rozšíření pro Ubisoft hry jsou samozřejmě taky v češtině, tak tohle bude skutečně masivní porce obsahu a textu. Nepřekvapilo by mě, kdyby ne. 17. září, tedy o 7 dní později, než až vyjde tahle ta záležitost, tak se Steam dočká vytoužené změny další části redesignu. Ono to přichází tak trochu ve vlnách na Steamu, pokud to používáte, tak víte, že před nějakou dobou se redesignoval ten chat a vlastně seznam těch přátel a teď konečně teda na přetřes přijde knihovna. Lidi z Valve o tom mluvili na GDCčku v březnu letos. Vypadá to, že teda jim stačil nějaký půl rok k tomu, aby ty svoje plány, které v tu chvíli měli, dotáhli. No a na co se můžete těšit? Ono na první pohled z těch fotek, které jsou vlastně vytažený z nějakého toho blogového příspěvku lidí z Valve, kde o tom teda spravují svoji komunitu. Mimochodem, tenhle článek je přeložený i do češtiny přímo na stránkách Steamu, čili pokud byste to chtěli komplet, tak ho tam najdete. Tak na první pohled tyhle obrázky nevypadají jako, že by se něco změnilo zásadního, ale ono opravdu se změnilo, protože když si uvědomíte, že kliknete do knihovny teď, tak vlastně máte nakliklý detail nějaký hry. Nemáte žádnou hlavní stránku knihovny a ta by právě měla přijít. Tahle stránka je vytvořená, alespoň podle toho, co říkají lidi z Valve, s takovým motem, že chceme dát hráči velmi rychle najevo, nebo ukázat mu velice rychle hru, kterou by měl chtít hrát jako další. Jo, to je nějaký takovýhle interní moto, ne vždycky a ne všechny ty prvky, které tam budou, tak tohle z toho odrážej, ale samozřejmě lidi z Valve chtějí, aby to bylo přehlednější a abyste na jednom místě dostali co nejvíc, ale pečlivě a srozumitelně připravených informací. Takže na hlavní stránce knihovny najdete aktivitu v rámci her, který máte k dispozici. To znamená, že tam nějaký nový update nebo něco, tak prostě to uvidíte, abyste si toho prostě a jednoduše všimli. Pak tam budete mít k dispozici aktivitu vaší, to znamená, uvidíte, jaký hry máte, jaký hry jste hráli. A pak velkou novinkou, ačkoliv se to nezdá na první pohled jako něco převratného, tak jsou speciální sekce her, které pak se ukládají na té vaší hlavní stránce, můžete si tam přidávat do jednotlivých poliček, bavíme se o knihovně, tak je to i jako shelves nazvaný. A do těch poliček můžete zadávat hry na základě nějakých vámi zvolených tagů. Ale funguje to tak, že vy prostě budete chtít třeba, já nevím, vylistovat RPGčka, který mají podporu ovladače. Docela obvyklá věc. Tak si vylistujete, aby prostě RPG pomocí ovladače, automaticky vám tam nasype z té vaší knihovny ty hry, které prostě máte. Ale pak můžete dodat třeba, který jsem nehrál, unplayed. A ještě se to odfiltruje a zůstane to tam. Takže vy prostě uvidíte, aha, takže jsem ještě nespustil tohle RPGčko, ovladačem jde hrát. Ale těch kritérií samozřejmě může být mnoho, sami si můžete zvolit, který vás baví. A co je pěkný, tak to zůstává pak zapojený do té vaší knihovny i s vlastně reflexí nějakých nových nákupů. Takže vy, když pak si koupíte nějaký další RPGčko, který se dá ovládat ovladačem, tak se tam automaticky do toho taky zapíše. Je to možná blbost, je to možná úplně jako zbytečný, ale Steam má problém s tím, že není schopný třídit ty kvanta her, které jednak jsou v obchodě, a jednak, který často prostě ty lidi mají nakoupený z různých Humble Bundlů a tak dál. A ty knihovny rostou a je tam 100 her a 200 her a často jste ani jednu z nich prostě neinstalovali, nehráli. Čili mně to přijde jako docela fajn, ačkoliv bych kolem toho nedělal úplně nějaký velký tanečky. Co pak je taky docela dobrý, že v momentě, kdy kliknete na detail té hry, tak ustoupila taková ta šílená část, kde vlastně vidíte, kdo z vašich přátel, zastoupeno nějakýma ikonkama, má tu danou hru a kdo ji v danou chvíli hraje. Tahle informace z poměrně prominentního prostředku tohohle všeho odjela kamsi do pravýho sloupce. Na těch jednotlivých kartách her máte v první řadě právě vidět ty aktualizace ze stran vývojářů. To znamená nějaký updaty, ale třeba eventy, které v té hře jsou. Něco, co by vás mohlo prostě bavit a přinutit tu hru prostě hrát. Takže to se mi taky moc líbí. A jde to ruku v ruce s úpravou těch možností, které mají právě ti, kdo hry vytvářejí a kdo je do toho katalogu dávají. To znamená, že oni můžou si mnohem líp nadizajnovat tu stránku, tu produktovou stránku toho
vypadajícího titulu, například třeba tím, že nahoře do toho hlavního obrázku už můžou dát ve vrstvě třeba logo, takže když se to pak někde někomu smršťuje do nějakého menšího okna, tak to logo pořád zůstává responzivně tak nějak velký a dominantní. Mm-hmm. To tam prostě doteď nebylo, ale hlavně vývojáři můžou si dopředu načasovat vlastně novinky nebo nějaký eventy, které se v daný čas, v daný datum a hodinu spustějí a jsou tam, čili líp se jim to bude organizovat. Vypadá to docela pěkně. Jediné, co mě úplně nepřijde jako relevantní tam cpát na ten tvůj detail hry v seznamu, tak nahoře je prostě možnost jako podělit se o nějaký tvůj zážitek s komunitou, s tím, že když tam něco napíšeš, tak se to objeví v nově vytvořeném diskuzním fóru k té dané hře. A to si myslím, že je zcela jako redundantní a zbytečná věc, kterou podle mě hráči vůbec nevyužívají. A když chtějí o té hře mluvit, tak používají Discord nebo voice chat nebo sociální sítě. Přijde mi, že prostě tohle je věc, která tam samozřejmě jako objeví kvůli nějakým tématům nebo v komentářích a tak dále, ale nevím, jestli je to úplně něco, co by byli schopní lidi z Valve hráče přesvědčit. Celkově by tedy ten update měl být přehlednější, měl by vám prostě ukázat, jaký hry hrát dál. Logicky je to i poplatný tomu, že prostě Valve vám ty hry chce prodat, takže vám bude i nabízet nějaký podobný tituly, bude vám prostě neustále ukazovat, že prostě tohle je hra, kterou byste chtěli hrát. Vývojáři vesmírního MMOčka EVE Online ze studia CCP Games chystají takovou speciální poradnu, která pomůže hráčům vyrovnat se se zármutkem nad ztrátou jejich první lodi, k čemuž dojde v EVE Online velice snadno, protože je to pochopitelně náročný titul. Jakkoliv se to zdá být jako bizarní, že by snad v EVE Online měl fungovat nějaký psycholog nebo psychiatr, který pomáhá truchlícím hráčům s něčím tak banálním, jako je smutek a zármutek nad tím, že o to plavidlo si přišel, tak v praxi se jedná o velice chytrý a šikovný nástroj, který má samozřejmě povzbudit tu komunitu, ale zároveň trochu víc jako propojit a pomoci nováčkům, aby našli si lepší cestu nejen k té hře, ale i k veteránům této série, aby si vzájemně trošku pomohli. S informacemi o této novinky přišel přímo šéf studia CEO CCP Games Hilmar Veigar, který prozradil hned několik zajímavých podrobností o tom, jak se to vlastně má s fungováním EVE Online z pohledu hráče nováčka. A ve vztahu k tomu nástroji se vlastně i dovídáme o tom, v jaký kondici tenhle ten titul aktuálně je, jak se vlastně hráči chovají, když do této hry přijdou. Na rozdíl od mnoha jiných MMOček, těch tradičních nebo MMOček, které jsou na trhu velmi dlouho, anebo hardcore MMOček, mezi který EVE Online pochopitelně patří, protože to je náročná hra, která má velice specifický gameplay, o který spousta hráčů toho strašně moc četla, slyšela, ty historky je kolikrát velice zaujmou, ale pak ten první kontakt s tou hrou může být velmi náročný, protože to UIčko je specifický, způsob, kterým probíhají bitvy je specifický, je to hodně poplatný, době, ve které ta hra vznikla, protože je to samozřejmě dlouho běžící MMOčko. Navzdory tomu si CCP Games pochvalují skutečnost, že na rozdíl od jejich konkurence, podobně starých her, podobně rozsáhlých a hardcore her, oni se nepotýkají s tím, že by měli, že by tady existovala malá poptávka, malý zájem ze strany hráčů nováčků, nějakých potenciálních zájemců, že skutečně pořád lákají nový a nový hráče, ale jejich problém je, že drtivá většina těchto hráčů uteče, protože prožijou v té hře něco, co je natolik rozladí a ta jejich zkušenost, ten jejich první zážitek je natolik demotivující, že se rozhodnou ho nepřekonat a prostě ten titul zase odinstalují a místo toho sáhnou po nějakým jiným. Právě ta zmiňovaná poradna, ačkoliv se to může zdát, že to spolu nesouvisí, má být jedna z věcí, která s tím pomůže. Konkrétně, aby jsme se bavili o nějakých číslech, tak tady musím zmínit, že třeba za loňský rok vyzkoušelo EVE Online 600 000 nových hráčů. To mi přijde jako, že je mimořádný číslo na hru, která funguje takový dlouhý roky. 600 000 hráčů vyzkoušelo jenom za loňský rok EVE Online, prostě hru, která je tady tak s náma tak strašně dlouho a je takhle hardcore. Jenže jenom 10% z nich, z těchto těch 600 000, vydrželo tu hru hrát díl než 7 dní. Ne vydrželo tu hru hrát a hrají dosud, ale vydrželo jí hrát díl než 7 dní. A je tady pravděpodobný, že ještě další pak odpadly po těch 7 dnech. Přesně tak. Jo. Důvodem této skutečnosti je samozřejmě fakt, že ta hra je náročná. A na tom CCP Games nechtějí přirozeně nic měnit, protože si nechtějí znepřáteli tu komunitu. Samozřejmě můžeš vytvářet nový nástroj, který trochu usnadní ten vstup do toho, může tady být nějaký pomůcky, návody, tutoriály, ale základ té hry samozřejmě oni měnit nechtějí. O co jim jde, to se snaží vystihnout ten zmiňovaný šéf toho studia třeba touhletou větou, tímhletím citátem. Pokud ztratíte loď a pochopíte důvod té ztráty nebo ten kontext té ztráty, přiměje vás to jako se vrátit, prostě posílí vás to
a vy si prostě řeknete, že má smysl to vyzkoušet ještě jednou, ještě se znova do té hry pustit. Protože důvodem toho masivního exodu je podle něj právě ta skutečnost, že hráči vlastně nerozumí tomu, proč v té hře zemřou, proč přijdou o tu loď, že je ta hra přiláká, oni si s ní chvíli baví, ale záhy dojde k tomu neúspěchu, že třeba porazí v boji nějaký prostě zkušený hráč a oni automaticky odchází, protože jim to přijde nespravedlivý. Říkají, že občas dojde k tomu, že někdo, kdo po takovýmhle nemilým zážitku odchází z toho boje poražený, že kontaktuje třeba podporu a oni vlastně ty hráče i nabádají k tomu, aby to udělali, protože když tu podporu kontaktuješ, tak se velmi často dočkáš nejen jistýho zdůvodnění, proč si třeba prohrál, proč si přišel o tu loď, jak se to stalo, ale ta podpora je ti dokonce ochotná dát třeba náhradou novou loď, jako dárek v podstatě za nic, ačkoliv to samozřejmě pravidla té hry ti nijak negarantujou. No a ten nový nástroj, který jsem zmiňoval na začátku, ten by právě měl něco takového zautomatizovat a učinit to prostě transparentnější a jednodušší na fungování. Mělo by to fungovat v praxi tak, že když někdo přijde o nějakou loď ve hře, tak ten nástroj upozorní někoho z moderátorů, někoho, kdo v té hře je prostě aktivní a stará se o ní, a ten pak může toho poraženého člověka oslovit, bez ohledu na to, zda on byl tím účastníkem toho boje nebo ne, a říct mu, hele, vidím, teď mi tady vyběhla zpráva, že si přišel o loď, že si porazil v bitě, rozuměl si tomu, jak se ta bitva stala, rozuměl si tomu, proč si v té bitvě prohrál, nechci s něčím pomoct, a navíc zase může mu prostě poskytnout nějakou náhradu nebo nějaký vyrovnání, tak aby ho motivoval, a všechno to vlastně vychází z něčeho, o čem CCP Games říkají, že se to děje vlastně organicky už v tuhle chvíli, akorát to nemá žádný pevně daný pravidla, protože kolikrát se prej stane, že když seš nováček, tak narazíš na nějakého silného hráče, a jak jsem říkal, ten tě zabije nebo zničí ti tu loď. Ale ty, když si nebudeš prostě jenom stěžovat, nebo to prostě nevypneš tu hru, nebo nebudeš křičet na toho, kdo tě porazil, že seš prostě nováček a proč ti to udělal a ty máš tak velkou loď, že ty veteráni velmi, skutečně velmi často ti dají peníze, jako vlastně za tu tvoji ztrátu, věnujou ti třeba loď a ještě ti dají nějaký rady, jak by ses měl do příště zachovat. A tohle je právě ten vlastně super nápad, ze kterého organicky vzešla teda ta podoba toho budoucího nástroje, který se teďka ladí. Navíc na ní mají být nalepený i další jako menší iniciativy, jako je nějaký Meet and Greet program, do kterého se zase budou zapojovat prostě veteráni EVE Online, nejrůznější dobrovolníci, kteří budou sledovat a dostávat informace o tom, že se do té hry připojí někdo novej, a budou jim poskytovat vlastně podporu automaticky, aniž by oni ty hráči žádali, ve stylu prostě ahoj, vidím, že jsi přišel prostě právě do CCP Games, je ti všechno, nebo do EVE Online, je ti všechno jasný, nechceš třeba vysvětlit, já nevím, jak se tohle kupuje, jak se vybavuje loď nebo nějaký jiný mechanismus. A umím si představit, že v takovémhle hardcore světě je vlastně ta pomoc nějakého živého člověka to nejcennější, co můžeš dostat. Není náhodou, že v MMOčkách, jako je i třeba Final Fantasy nebo konec konců WoWku, lidi se nejvíc obrací na jiný lidi, že lidi si nejvíc pomáhají mezi sebou, nebo prostě, když nevíš, zeptáš si nějakého kamaráda, někoho, kdo to hraje. A týhletý koncepce chtějí jenom CCP Games využít a chtějí přetavit v nějaký automatický nástroje tak, aby vlastně ta iniciativa nemusela vzejít od toho nováčka, který se často ostýchá a proto se té odpovědi nedočká, nezíská tu informaci, ale aby ty nástroje pomáhaly s tím, že když dojde k něčemu takovému, člověk zemře, připojí se, neví někdo to, tak aby naopak ty moderátoři, ty veteráni dostali informaci, a proto pokud budou zařazený do toho programu toho dobrovolníků, tak mohli prostě proaktivně oslovit toho hráče nováčka. To je hezký, to je moc pěkný. Pojďme k Rogue Company, ke hře, kterou jsem zmiňoval už při tom povídání, co se odehrálo na Nintendo Directu, protože tam ta hra vlastně byla představená, oznámená, ale samozřejmě tak, jak to většinou bývá, tak pak k ní přišla oficiální tisková zpráva, nezatížená tou nutností zmiňovat Nintendo Switch jako platformu, na kterou ta hra vyjde. A my jsme se samozřejmě dozvěděli víc. Jak už jsem říkal i na tom samotném začátku, je to hra, která se často, nebo v těch všech zprávách, označuje jako hra od studia Hi-Rez, nebo Hi-Rez Studios, ale nepochází přímo od toho interního týmu Hi-Rez, ale od dalšího z mnoha týmů, který pod hlavičkou Hi-Rez pracují, a to je First Watch Games. Hra má být, alespoň podle těch dvou videí, které jsou k dispozici, to znamená, jedno je takový jako cinematický video, a druhý je s nějakýma probleskama, nechci říct úplně hratelnosti, ale minimálně
minimálně pohledu do té hry, tak jak bude prostě vypadat, byť tam není žádný interface, není to prostě gameplay video, tak to vypadá na první pohled, že má jít o nějaký skutečný Battle Royale v tom střihu, jako je Apex, jako jsou prostě ty moderní Battle Royale, které se objevily v posledních nějakých letech. Ale ne, Hi-Rez říkají, že tahle hra má být prostě PvPčkovou, týmovou střílečkou, kdy vlastně budeš hrát napříč různýma módama, víceméně standardníma módama ve světě, který je stylizovaný do podoby souboje proti nějakým korporacím, lidi, kteří se prostě bouřejí proti tomu fungování, jsou tam nějaký vojenský, soukromý organizace. Ty seš nějaký žoldák, prominentní žoldák, respektive tvoříš skupinu prominentních žoldáků a prostě bojujete proti těm korporacím. Ono to vlastně působí strašně genericky, alespoň takhle to na mě jako z těch videí dopadlo, protože ta hra podobně jako všechny ty ostatní má být považovaná za hru coby službu, to znamená, že Hi-Rez se zavazují k tomu, že jí budou v nadcházejících letech dávat nejnovější módy a nějaký ty zbraně nový ty hrdiny, ty žoldáky. Samozřejmě, že tam prostě bude spousta eventů, spousta nějakých challenge a výzev, ale přeci jenom jsou tam zajímavosti nebo věci, které se mně líbí a které se stávají pozvolna standardem i díky Sony a jejímu teda aspoň trochu měnícímu se přístupu ke cross-platform hraní, protože tahle hra má být napříč všema čtyřma platformama, kde vyjde, to znamená kromě toho Switche, ještě PC, Xbox a PlayStation, kompletně cross-platform, takže hráči tak mají možnost hrát. Tak se konečně Hi-Rez dočkali, protože oni patří mezi ty nejhlasitější kritiky a právě v souvislosti s Paladins opakovaně upozornili na to, že jim Sony brání v tom nasazení toho cross-platformu, ačkoliv oni byli připravení pořád. Přesně, byli to oni, kdo neustále klepali na tu bránu, tak teď jim možná konečně Sony hodili drobek a už tohle mohli teda oznámit, takže snad to vyjde. Já bych to lidem z Hi-Rezu určitě přál. Jak už tady i padlo, tak ta střílečka má být prostě standardní, takže mají v ní být i klasy, čili i v tomhle ohledu si přijdete na svý, pokud nechcete hrát klasického střelce, tak budete nějaký support a tak dále, takže i v tomhle ohledu má víc stříc a je zatížená jinou věcí a tou, že na PCčku je exkluzivní pro Epic Game Store. Takže tam se dohodli prostě na nějakým plnění finanční ze strany Epic Game Store. Mluví se o tom, že to teda bude ta roční exkluzivita. Uvidíme. Hra by měla být v příštím roce, v tuhle chvíli už běží web, je možný se přihlásit do seznamu žadatelů o alfa verzi, která taky ještě nemá datum vydání nebo datum spuštění. A jediný, co na těch stránkách nad rámec těch dvou videí se píše, tak je to, že během tohoto měsíce září se dozvíme něco víc o postavách a vlastně lore toho světa. Přesně, takže nějaký profily, medailonky. V říjnu přijde informace o herních módech a v listopadu o speciálních zbraních, které budeš mít dispozici, včetně nějakých gadgetů, které by tam taky měly hrát nějakou podstatnou roli. Čili já bych si tipnul, že pokud alfa, tak až po té, co se dozvíme, co v té hře vlastně bude, čili buď to v prosinci, nebo třeba až z kraje příštího roku. To dává smysl. Dobrá, pojďme pokračovat v datech vydání, protože ty jsi naznačil nějaký předpokládaný nebo možný datum vydání připadající na příští rok. Teď se budeme bavit trošku konkrétněji. Už v pondělí 9. září vyjde nový DLCčko pro akční RPG Ashen, hru, kterou jsme tady probírali koncem minulého roku. Velmi se nám líbila. Bavili jsme se o ní i relativně nedávno, protože ona měla, respektive ještě stále má 12-měsíční exkluzivitu. Titul je k dispozici na Xbox One a na PC prostřednictvím Epic Game Store. Byla to jedna z těch prvních exkluzivit. My jsme se tady bavili, já nevím, týden, maximálně dva zpátky o tom, že 9. prosince Ashen vyjde taky na GOGu, Steamu v PCčkový verzi a dorazí taky na Switch a PlayStation 4, ale stávající majitelé se tedy už v pondělí dočkají toho nového DLCčka, který se jmenuje Nightstorm Isle a připojíme se v něm k nějaký matce, která pátrá po svý pohřešovaný dceři a jak už ten název napovídá, vypravíme se na ostrov do nové lokace, která je zase trošku jiná, jinak stylizovaná než ta místa, která jsme navštívili v té základní hře, který teda byly nutno podetknout, taky mnohem pestřejší, než se třeba úplně z těch úvodních obrázků mohlo zdát. Když se pak prokousával tím Ashenem, tak si narazil třeba na, já nevím, oblast připomínající trochu Princes Persie nebo takovou tou stylizací jako pohádku Tisíce a jedné noci. Další titul, o kterém se budeme bavit, je prequel hry Binding of Isaac, což je titul nazvaný The Legend of Bamboo. Jeho vývářem je Edmund McMillan. Hra vyjde už 12. listopadu na PC a na Macu, k dispozici by měla být na Steamu, pokud se nemýlím. Hra byla oznámená už v roce 2016 a je velmi zajímavá, specifická, podobně samozřejmě jako ten zmiňovaný originál. Má se odlišovat od první hry třeba soubojovým systémem, který bude postavený na
takových těch mechanismech, který známe třeba z nejrůznějších spoj 3, spoj 4 logických rychlíků, čímž se pokusí autor ten gameplay trošku osvěžit. Ačkoliv v té půlce listopadu bude hra debutovat na PC a na Macu, tak posléze bez přesnějšího určení se dočkají i majitele iOS a Switche nějaký svý verze nebo nějakýho portu. Další datum vydání je poněkud netradiční, protože se nejedná ani o plnou hru, ani o rozšíření nebo nějaký DLCčko, ale o New Game Plus, režim, který přibude do Days Gone. Dočkají se ho majitele této hry už příští týden. Bude k dispozici samozřejmě zdarma, protože nejde o nic monumentálního, za co by si Studio Ben muselo říkat o peníze. Samotní výváři tvrdí, že to byla údajně ta nejčastěji žádaná funkce, po které volali fanoušci, takže tím by zase bych chtěl rozpílit na druhé straně nějaký třeba pochyby stran toho, jestli má New Game Plus režim do té hry vůbec smysl přidávat, protože hráči o to údajně velmi stáli. A společně s tím režimem New Game Plus přibudou i dvě další obtížnosti, které ty budeš moci samozřejmě aktivovat v rámci tohoto zmíněného New Game Plus režimu, ale budeš si je moc vybrat, pokud budeš chtít už na samotném začátku. Ty obtížnosti mají název Hard 2 a Survival 2 a jak už název napovídá, tak se bude jednat ještě o obtížnější, víc hardcore obtížnost a ještě víc survivalovou obtížnost. Tyhle ty režimy bude možný si vybrat tedy, jak jsem říkal, i v základní hře a naopak i v tom New Game Plus budeš moct odstartovat na jakoukoliv z těch dostupných obtížností. Přičemž kromě toho samotného režimu tenhle ten update přinese i nějaký nový trofeje a měla by se ve hře vyskytovat nějaká tajná zbraň, na kterou autoři lákají, ale nic moc nám o ní neprozradili, snad jen to, že jde získat a že se to týká nějakého agenta, uvidíme, musíme se nechat přesvědčit. No, poslední titul, o jehož vydání vás pravím v tomhletom bloku, je VRC 8, to je hra, která vyšla už včera, to znamená 5. září. Její PCčková verze je k dispozici exkluzivně na Epic Games Store, když už jsme to tady tak jako zmiňovali. Vývoj měl na starost studio KT Racing, neboli Kyloton. Hru vydává Big Ben, právě s ohledem na to je hra na Epic Games Store, protože Big Ben se rozhodl s Epicem spolupracovat. Titul se prodává za 50 EUR, takže to není úplně taková ta plná palba v PCčkový verzi. No a jedním z důvodů, proč se tady o VRCčku bavíme, je jednak samozřejmě to samotné datum vydání, ta skutečnost, že hra vyšla. Potom, aby jsme vás nalákali na to, že i u nás na Vortexu se dočkáte nějaký recenze, až se vypořádáme s aktuálními resty a mohli bychom se podívat na hru i v nějakém streamu, ale za pozornost VRCčko to letošní bude stát zřejmě i z toho důvodu, že se na základě prvních recenzí zdá, že ta hra nějaká jako podezřele podařená. Třeba britský Eurogamer jí dal známku Recommended, nebo takový to ocenění Recommended a objevil jsem nějaký 8,5, 85%, 8 a od, ne jako těch nejslavnějších, největších magazínů, ale jako docela slušných PlayStation Universe, PSU a tak jako fakt. To jako nechci předbíhat událostem, ale vypadá to, že jako KT Games jdou do sebe, nebo KT Racing, a že se VRCčko zlepšilo. Tak vypadá to, že opráším volant i svoji custom made ruční brzdu. Takže těším se na to. Když jsme u těch závodů, já budu pokračovat, to je moje poslední zpráva v tomhle souhrnu. Ta se týká Need for Speed. Není to nic třeskutě novýho nebo nějaká velká nálož informací, ale na blogu PlayStationu se objevil takový jako sumarizující článek, který se zprvu zdá jenom jako, že ti jako řekne, co to je Need for Speed Heat, ačkoliv to už všechno jsme tady řekli, ale přece jenom pár drobností, pár takových zajímavostí tam je. Jednak se tam teda pořád mluví o tom rozdělení toho, co můžeš dělat v noci a co můžeš dělat ve dne. Mm-hmm. To znamená, že v noci prostě zvyšuješ tu svoji reputaci, ten svůj level, přes den vlastně zase doplňuješ ten svůj bank, ty své peníze, tak aby si měl na ty úpravy. A je tam pak ještě ten poslední veličina, to je ten heat, to je ten level, na základě kterého tě budou nebo nebudou nahánět ty policisti. Mm-hmm. Je to ale hezký v tom, že když pojedeš v noci nějaký závod a budeš u toho dělat nějaký velký bordel a ten heat se ti bude zvyšovat a ty policisti během toho závodu na tebe vyjedou, tak ty se s nima budeš muset prostě potýkat, pořád se budeš muset potýkat i s pravidlama toho závodu. A když se ti podaří vyhrát, tak jenom pro tebe pokračuje ta honička a pro ty ostatní ne. Mm-hmm. Takže to je docela fajn. Takže jo, když zvítězíš, logický, ale jako jdou po tobě dál. To je docela fajn. Pak se tam řeší ta úprava vozidel, zase nějak jako extra objevně, protože ten systém opravdu hodně připomíná to, s čím přišlo už Need for Speed 2015 a prostě i vypadá to hodně klasicky.
Ale říkají tady vývojáři, že budeš mít možnost si přibalit do těch závodů speciální předměty, mluví zatím o dvou z nich. Ten první ti vlastně instantně doplní nádrže toho nitra, ať už budeš mít jednu velkou nádrž na opravdu jako dlouhatánský boost, anebo ty tři, aby si to mohl jako dávkovat podle svýho. A zároveň taky rozbije instantně jedno policejní auto za tebou. Jo, nebo že ho zastaví, čili je i velká šance, že se do něj někdo jako trefí a že tím zastavíš víc těch policajtů. No a co je asi nejzajímavější, ale zároveň i potenciálně nejotravnější věcí, je to, že ty můžeš tu hru hrát jakoby v solo režimu. V tom ohledu, že prostě nikdo, nebo v privátním, to je asi lepší, nikdo nevstoupí do té tvojí hry. Jasně. Ale když to budeš hrát online, budeš připojený, budeš připravený na to, že ti to může v těch závodech, zejména teda v noci, namixovat ty skuteční hráče, tak vlastně seš vystavený obrovskému riziku v tom, že ne všichni hráči, kteří jsou v té instanci s tebou, mají být 16, přijmou a budou v tom závodě, ale ty nezůstaneš v nějaký vlastní instanci, ale seš furt v tom světě, kde jsou i ty ostatní jezdci, kteří zrovna nezávodějí. A oni uvidí, že tam jako jede nějaký závod a oni ti do něj můžou vjet a můžou tě zničit, můžou do tebe narazit, nebo narazit do kohokoliv jiného a pomoct ti teoreticky, ale prostě budou tam s tebou přítomný i v průběhu těch závodů. A to je jako riskantní, zajímavý, ale jak říkám, potenciálně bych řekl dost otravný a myslím si, že to pak projde nějakou úpravou, jakože prostě tam budou nějaký hranice, že tam prostě nikdo nevjede, protože opravdu oni můžou narušit ten závod. Jasně, a jo. To je fakt zajímavý. Poslední zpráva tohoto novinkového souhrnu bude odlehčená, jak jste zvyklí na závěr. Magazín PC Gamer si povšiml, že hned několik různých studií se pokusilo, skutečně vědeckých studií, se pokusilo přijít na to, jak je možný, že některým lidem se dělá z VR špatně, zatímco jiným ne, že některým lidem přijde VR pohodlný, zatímco jiným ne, a jestli náhodou to nemá souvislost nějakou s pohlavím, anebo s anatomí v tom smyslu, jakože s rysama tvýho obličeje, ale i třeba se vzdáleností zornic od sebe a podobně. A ty studie, těch je hned několik na tohle téma, jsou velice zajímavý, ale jak PC Gamer dodává, bohužel ty výsledky jsou zatím momentálně neprůkazný. Přesto minimálně nějaký ty dílčí zjištění stojí za pozornost, protože na všechny ty otázky, které jsem tady zpočátku položil, by šlo říct ano, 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 že na všem záleží a že možná mnohem víc věcí a víc jako okolností vstupuje do toho, jaký ten zážitek z toho VR a z té virtuální reality máš a že třeba to dřív designéři těch zařízení samotných, ale ani těch koncových aplikací nebo videoher nebrali třeba do úrovně nebo do úvahu. Podle jedné z těch studií třeba až 90% žen má blíž zornice, než vlastně je možný upravit a nastavit za pomoci těch headsetů tím, že je možný třeba nejrůznější ty čočky regulovat. A navíc zase upozorňují ty autoři těch výzkumů i na to, že samozřejmě ne u všech těch headsetů je možný nějak s těma čočkama vlastně vůbec manipulovat, že jo? Protože někde jsou prostě statický. A že tohle jsou právě ty věci, které můžou víc k tomu, že primárním třeba modelem nebo vzorem při návrhu těch zařízení se mohl být muž nebo byl pravděpodobně muž a proč třeba to některým lidem a třeba i právě ženám může připadat nepohodlný. Jak jsem říkal na začátku, žádný jednoznačný závěr z toho momentálně neplyne, ale mně to přišlo zajímavý a vlastně takový zvláštní, že po docela dlouhých letech toho aktuálního trendu VR, ale i těch předchozích opakovaných posunech se vlastně až teďka někdo naplno začne zabývat, aspoň na základě těch studií, tou myšlenkou, jestli vlastně fyziognomie tvoje, tvar tvýho obličeje, vzdálenost očí, vůbec to, jak fungují tvý zornice a prostě celkový to posazení toho headsetu na ten obličej, že to není jenom o tom pohodlí, typu tady mě to dře, tady mě to dře, je to těžký, je to lehký, ale že právě ten prožitek a případně nějaký fyzická nevolnost nebo ty projevy té kinetózy s tímhle tím vším vlastně můžou souviset taky a že se může jednat o zdánlivý maličkosti a že když, já nevím, si nasazujete právě ten headset na hlavu a dejme tomu podobně jako třeba PlayStation VR vás i další výrobky upozorňují, abyste si to takhle srovnali a nahoru, dolů a doprava, že to vlastně není jenom o hledání toho optimálního obrazu,
není to vlastně jenom o tom, aby ty si to viděl co nejostřejc, ale že tím dalším negativním důsledkem toho, že to třeba vidíš trochu mázlý, nebo že necítíš úplný komfort v té kvalitě toho zobrazení, je to, že posléze můžeš pocitovat nějaký zásadní diskomfort právě co se týče té fyzické stránky. A o tom bych mohl povídat hodně dlouho, jak takový diskomforty vlastně vypadají a mohli jste i vidět. Jsme na konci, ale ne ještě úplně na konci, protože my často mluvíme o tom, že v těch novinkách se dá probírat spoustu věcí, ale taky, že máme nějaký web a to není jenom taková naše nějaká jako snaha vás tam poslat, ale že opravdu jsou věci, témata, články, které se prostě nehodějí do tohohle formátu novinkového souhrnu a Jirka vás tady pozve na jeden z nich, který vlastně dokazuje, že i na tom webu jsou prostě fakt dobrý věci, které byste měli číst. Přesně tak, my tomu upřímně věříme, říkáme to jen tak, aby jsme mu udělali reklamu v příběhu tohohle toho novinkového souhrnu, stejně jako v mnoha dalších jste několikrát slyšeli slovní spojení Epic Game Store, bavili jsme se i v tomhle novinkovém souhrnu o nějakých exkluzivitách. No a v obecné rovině se my i právě v novinkových souhrnech, ale všude možně na webu můžete dočíst, co si myslí nejen hráči, ale právě třeba i vývojáři studia nebo vydavatelé o možnosti navázat nějaký exkluzivní vztah, exkluzivní kontrakt s Epic Games a o tom, že svůj titul vydají jenom na tomhle distribučním digitálním kanálu v PC verzi. Málo se ale mluví o tom, co si vlastně o této koncepci, o takovýhle případní spolupráci myslí čeští výváři a proto jsem se rozhodl oslovit 11 českých týmů, 11 českých autorů, který jsme požádali o to, aby se nám k tomuto tématu vyjádřili, aby nám řekli, zda by byli třeba ochotní o takovýhle exkluzivitě taky uvažovat, co by jim přinesla, případně sebrala, jestli by pro ně hrálo roli, že by ta exkluzivita byla trvalá nebo naopak časově omezená, jestli by je takováhle nabídka ze strany Epic Games zajímala, anebo třeba vůbec. Myslím si, že ty odpovědi jsou velice zajímavé a důvodem, proč si je netlumočíme tady, je, že by bylo prostě mimořádně hloupý zkoušet parafrázovat přesné výroky osobností, které k vám můžou promluvit přímo z toho webu nebo tady přesčítat nějaký citace, ale pokud vás jenom trochu tohleto téma zajímá, tak vám určitě vřele doporučujeme, abyste se do této naší ankety, když to tak řeknu, začetli, protože se můžete dozvědět třeba, co si myslí Jakub Dvorský ze studia Amanita Design o Epic Games Store, co si třeba myslí vývojáři ze studia SCS Software a mnozí další, nechci někoho zapomenout, ale je to prostě 11 lidí, kteří tady dělají poměrně velké a známé tituly. Jinými slovy, běžte si kliknout, i ty, a ty taky. A až kliknete, tak si užijte víkend. My ještě máme samozřejmě nějakou práci před námi, ještě vyjde nějaký video, nebo vyšlo nad rámec novinkového souhrnu. A dál sledujte web, pište komentáře, odebírejte nás všude možně a mějte se rádi. Ahoj. Ahoj.